Krásný den, milí fanoušci, vítám vás u dalšího dílu zahradnického speciálu. Čas letí jako voda, krásné počasí pokračuje, ale pokračuje také sucho. Takže všichni zemědělci doufají v déšť, předpovědě naštěstí docela nadějná. Od posledního dílu, kdy jsme se viděli, tak se toho mnoho změnilo, na zahrádce nám to krásně začalo všechno růst, ale samozřejmě to znamená další práce, na které se podíváme právě dnes v tomto dílu Slavík zahradníkem. Konec dubna, začátek května, ale stále na zahrádce můžeme sadit spousty plodin. Dneska si nasadíme například slunečnice, květiny a také ještě, dalo by se říct, může se sadit mák až do 15. května. Tady jsme si před časem už porili takový malý záhonek, právě tady budeme sadit teda slunečnice. Naše vary jsme dneska nechali zavřené, schované. Máme tady takový speciální nástroj, ježek, říkáme tomu ježek, který nám pomůže právě tyto proudy rozbít. Ale jak už jsem říkal, je sucho, takže je to docela složité. A vidíte sami, jak se práší. Ale ono to půjde. Teď uděláme drážku na to, abychom teda mohli nasadit ty květiny. Tak. Hruba, samozřejmě, to je jedno. Máme tady teda slunečnici, co nám zbyla už od podzimu, nebo od zimy, co jsme měli pro ptáčky. A ono je super to pak nasadit, co si jde. Takže slunečnice. Slunečnice vždycky sadím tak různě, jak mi napadne. Samozřejmě by neměla být, no, neměla by být moc nahusto, takhle ne. Jo, takže prostě opravdu, samozřejmě té slunečnici to nevadí, protože ona pokaždé, ona vyroste, akorát bude drobnější, samozřejmě zase záleží, kde jak chce velké slunečnice. Takhle jich bude mít víc, ale zase drobnější pro změny. A až do 15. května se může sadit mák. Tady tenhle jsme si sami vypěstovali, je loňský. Semínka jsou velice malá, takže se doporučuje smíchat je s pískem, tak aby nebyly nasazené moc nahusto. Samozřejmě nějaký poměr, já myslím, že to už stačí. Tak promícháme. No a můžeme sadit. Jo, když se podíváme, tak opravdu víc písku než máku a to je dobře. A to samozřejmě už potom jenom takhle sypem a je to. Semínka je pak samozřejmě potřeba zahrnout hlínou a nejlépe zalít. Krásné počasí samozřejmě přispívá k tomu, aby všechno rostlo. Teplo je důležité, ale samozřejmě nesmí chybět voda. Proto zalíváme. Pojďme se podívat, co nám všechno vyrostlo. Máme tady mák, ten jsme sadili vůbec jako první. Ten se může vlastně sadit už někdy v únoru, pokud počasí samozřejmě dovolí. Jediné, co protestuje, tak je tento záhon, kde je nasazená mrkev. Ta zatím nevyrostla. U té mrkve je to mnohdy, ta klíčivost až 3 týdny, 4 týdny, samozřejmě záleží na tom počasí. Ještě týden počkáme, jinak ji přesadíme, uvidíme. Sám tomu nerozumím, proč neroste. Co nám ale krásně roste, tak je cibule a aby to tak bylo i nadále, tak je potřeba se o ní postarat. Především o její okolí, o hlínu. Ta zem je docela tvrdá. Tím, že zalíváme, tak je tvrdá. Daří se samozřejmě i plevelu, takže už je postupně potřeba ho trhat, aby se nám tady v nějakém velkém množství nerozmnožil a nerostl. No a samozřejmě potřeba je taky kopat. Okopávat, aby se vlastně ta cibule, dalo by se říct, nadechla. Takže pěkně v meziřádku ji takhle prokypřím, tu zem. Okopat je samozřejmě potřeba také hrášek, ten ale kromě jiného potřebuje také oporu, aby vyrostl hezky, tak tady už jsme si dali takové tyčky z klacků, které jsem našel různě v lese a nalámal si je. Tady vidíme, že hrášek už si hledá cestu, hledá tu oporu, má tady úponky, takže tyčky pěkně přímo k těm rostlinkám dám. A
aby se mu ještě lépe dařilo, nebo abych mu to usnadnil, tak tady udělám ukázku krásně tady těch úponů je hodně, takže vedle zapíchnu a ještě mu pomůžu tím, že už některé ty úponky přichytnu k tomu klacku, on už se to pak samozřejmě najde sám a pěkně roste do výšky. Máme krásný jarní podvečer a těmto podvečerům, zvlášť v této době, v suchém období, patří zálivka, která je velice důležitá, protože kdybychom tady na této zahrádce nezalívali, tak si troufám říct, že by prakticky nic nerostlo. Mé zemědělské srdce trošičku pláče, protože to sucho je letos opravdu extrémní a všichni zemědělci, včetně mě, doufáme v blízký déšť, protože jinak ta situace bude docela špatná, takže doufejme a všichni si přejme to, aby zapršelo, i když samozřejmě takové jarní krásné počasí se líbí všem, tak voda je opravdu potřeba. A to by bylo pro tento díl Slavíka zahradníkem všechno. Děkuji vám za pozornost, za přízeň, mějte se krásně a budu se těšit opět někdy příště. Naschledanou.